Čaute lidi, tady je Brother a vítám vás do dnešního dvojitého tagu se Scooterem a s Brotherem. Čau, tady Scooter a já vás vítám u dalšího videa a dneska je to tag to nebo to. Takže, první otázka, Facebook nebo YouTube? YouTube. Facebook. Citron nebo pomeranč? Citron. Pomeranč. Gumičky nebo bonbony? Bonbony. Bonbony. Foťák nebo telefon? Telefon. Telefon. Sladké nebo slané? Slané. Sladké. CDčka nebo videopřehrávač? CDčka. Tak ale bez videopřehrávače to stejně nepřehráš. Tak asi videopřehrávač. A pak je tady další. Počkej, musím najít. Skype nebo YouTube? YouTube. Skype. Ty to nikdy nepíšeš. Další. Mikuláš nebo čert? Čert. Mikuláš. Anděl nebo čert? Čert. Anděl. Andílku. Bratříčku. No, fuj. Komedie nebo horor? Horor. Komedie. Akční nebo sci-fi? Akční. Sci-fi. Dobré, knížky nebo film? Film. Knížky. Čokoláda nebo bonbony? Chocolate. Bonbony. Ponožky nebo štrampy? Ponožky. Ponožky. Tak řeknu ponožky. Jogurt nebo mlíko? Jogurt. Mlíko. No, co mám rád kravý mlíko? Z kravských penisů. To je jedno. Takže, pak je tady. Tablet nebo mobil? Tablet. Tablet. GTA nebo Call of Duty? GTAčko, více city. Ano, my ho hrajeme, takže jste mohli poznat podle... Ne, a ještě něco. Chtěl jsem říct k tomuhle videu, že já jsem narazil na jeden shit, že když má Už jsem ho říkal v jednom videu. No a co já to taky řeknu. Já to ještě zopakuju, že když najdete takový ten dublík bez hvězdičky, tak přijedete, dostanete zbraň. Dáte na tabletu tam je kill 25 gangsters, no. 20, 25, 30, 40 a tak dále. No, dáte domeček, dáte rozehřaté aplikace, odstraníte to, dáte znova gangstra a máte tu zbraň nekonečnou. Nemůžete ji vystřelit. Funguje to jen na tablet. Ano, na mobil ne. Jenom na mobil a i na tablet to funguje, a i na iPod, ale na to počítače ne. Na počítače. To je jedno, pokračujeme dále. Dále je tady žárovka nebo světlo. Jako denní světlo. Denní světlo. To víte, já jsem orangutana, žiju pozdě. Chlubatej, jsem přišel z pralesu. No, nejsme v zoologické zahradě, jo? Naši otázka. Pak je tady Mikuláš anebo chorobnou hrůzu? Chorobnou hrůzu. Mikuláš. Už tady další otázky. Počkej, ale ještě něco na závěr. Ne, zhasínej to. Ale to bude Vine. No jo, dobré. Já se s vámi loučím, tady byl Scooter, tady byl Brother, my se s vámi loučíme. Čaute lidi. A nebo u dalšího videa. Čau.